Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček, moje jméno je Honza Březina a před chviličkou to přišlo, přátelé, čekali jsme na to dlouhý měsíce a je tady nový iPhone SE edice 2020. Takže uh, spousta očekávání, spousta různých rumorů toho, jak bude vypadat, nebude vypadat, co bude umět, co nebude umět, jak se vůbec bude jmenovat. Takže přátelé, teď uh, před... Hmm půl hodinou Apple na web vrhnul informace o novém iPhoneu, který se oficiálně jmenuje iPhone SE. Tečka. Což znamená, není tam žádný SE 2, není to iPhone 9, prostě se to jmenuje iPhone SE. A když si ho budete objednávat, tak si dávíte pozor, aby to byla ta verze 2020, protože se to jmenuje úplně stejně, jako se jmenoval původní iPhone SE. Oba dva ty modely mají společný dvě věci. Jednak je to nejmenší iPhone v nabídce aktuálně, což znamená úhlopříčka 4,7 palce, což je za mě relativně rozumný kompromis. Jo? iPhone SE, ten původní, měl 4-palcový displej, což upřímně řečeno pro nás, pro vývojáře, bylo strašlivý peklo, protože pokud vyvíjíte aplikace, které mají být na takhle maličkatém displeji a zároveň mají vypadat dobře na maxkovém displeji, tak to bylo vždycky jako strašně těžké. Tak Apple udělal kompromis a je jasný, že uživatelé volali po malém telefonu. Absolutně tomu rozumím, pokud máte dobrý oči, tak ono je to strašně příjemný mít v kapse malý telefon. Takže tady máme telefon, který má úhlopříčku 4,7 palce, což je míň než má desítka, deseterko, jedenáctka, jedenáct pročko, maxi a tak dále. Takže je to nejmenší z iPhoneů, ale už to není tak maličkatý. Ono se to nezdá, ale těch žádná celá sedm palce přece jenom je rozdíl. Druhá věc, kterou to má společný s původním iPhone SE, že Apple se snažil zatlačit na cenu a udělat z jeho pohledu dostupný telefon. Tady ty úvozovky jsou strašně důležitý, protože se to z mýho pohledu úplně nijak extra nepovedlo a základní model iPhone SE si pozítří můžete předobjednat. V prodeji bude od 24. dubna a bude stát, teď abych nekecal, 12 990. Všichni jsme trošičku doufali, že se Apple podaří dostat pod těch psychologických 10 tisíc, což by bylo super. A nestalo se. A nestalo se tak ani náhodou, protože 13 tisíc to je o třetinu víc, než jsme doufali. A, a, nemyslím si, že si lidi budou kupovat tenhle telefon primárně kvůli ceně. Jo? Protože když se nad tím zamyslíte, a tak ten telefon stojí 13. Když se podíváme, tak další telefon, který bude k dispozici, to je 10R, který zůstává v prodeji, stojí 18. A pak tam máme jedenáctku, která stojí 20, respektive dokonce 21. Jo, takže je to odstupňovaný, ale upřímně řečeno si myslím, že většina uživatelů, kteří si koupí nový SEO, si ho koupí primárně kvůli tomu, že je menší, ne kvůli tomu, že by je oslněná cena, protože 13 000 upřímně řečeno moc oslněvá cena není. Na jednu stranu tomu trošičku rozumím, protože kurz koruny už zdaleka není to, co býval před koronakrizí, na druhou stranu jsem pořád tak nějak jako vnitřně doufal, že ten telefon se dostane aspoň jako k té hranici 10 tisíc, což se nestalo. Jo, můžete zkusit počkat, jestli časem ta cena jako neklesne, ale u Apple obecně ty ceny moc neklesají, dokud nepřijde, nepřijde nový model. Takže je to malý iPhone a je nejlevnější, to neznamená, že je levnej. A pojďme se na něj podívat. Tři barevné varianty, černá, bílá a produkt red, což znamená taková ta výrazná červená. Není tady šedá, což je možná trošičku dobře, protože se obávám, že by tady byl další odstín šedý, což už by, přátelé, bylo 50 odstínů šedí a to nechcete. To nechcete ani vidět, ani jako film, ani, ani u iPhoneu. Takže máme tady tři tyhle ty varianty a vrátil se nám, přátelé, Touch ID. Což znamená, není tam rozpoznávání obličeje, je tam zpátky rozpoznávání otisků. Což znamená, v tomto okamžiku to bude jediný model v nabídce, který bude mít rozpoznávání otisků. Což v době nošení roušek je upřímně řečeno docela praktická záležitost. Za mě je to trošičku krok zpátky z pohledu bezpečnosti, ale zase znám strašnou spoustu. Uh, uživatelů, který potom volali, kterým uh, prostě to Touch ID je příjemnější z různých důvodů než Face ID, tak jste se dočkali. Uh, ten telefon má Touch ID, jo? což je důležitý. Má jednu kamerku uh, a, má tvar takového toho klasického iPhone 6. Konec konců to má úhlo příčku iPhone 6. A uh, když se podíváme na technickou specifikaci, tak záleží hodně na tom, jestli jste uh, sledovali ty různé rumory nebo ne. Někoho to možná překvapí, někoho ne. Uh, za mě je tam poměrně hodně dobrých zpráv a pár drobností, které zamrzej. Tak první dobrá zpráva kapacity 64, 128, 256, což znamená, vybere si každý. 64 GB pro lidi, co nejedou v aplikacích, ale primárně to používají jako telefon, absolutně bohatě stačí. 256 pro tuhle cílovou skupinu rozhodně stačí i za předpokladu 3, kdy třeba hodně fotíte. Takže tohle si myslím, že je dobrý. A tloušťka telefonu 7,3 mm není megavau, ale je velmi příjemná, což znamená, ten telefon na se bude velmi dobře držet. Je rozumně velký, rozumně tenký. super. Popojedeme kousek dál, specifikace displeje. Říkal jsem, že je to 4,7 palců a je to to, čemu říká Apple HD Retina, což znamená technicky vzato, parametrově je to stejný displej, jako má 10R. Což znamená, není to ten OLED, je to ten horší z těch dvou displejů, co Apple nabízí. Zůstalo tam stejné rozlišení, 326 pixelů na palec. Logicky, protože ten display má menší rozměr než u 10R, tak má menší počet bodů, ale ta hustota těch bodů zůstala stejná. Stejně tak kontrast 14 k 1 zůstal, je tam True Tone, je tam haptika, je tam oleofobní vrstva, je tam všechno to, co byste čekali což znamená, nebude to tak krásný displej, jako je u jedenáctek, ale nebude to displej o nic horší, než má 10 r což je dobrá zpráva, jenom je menší. Což znamená, když se rozhoduju mezi SE -čkem a 10 r tak je to o tom, jestli chci maličkatej telefon nebo větší telefon. Jednoduchý. Je tam a 13 čip, což znamená, je tam stejný procesor, jako má nejvyšší řada iPhone 11. Což znamená, paradoxně levný SE bude mít lepší procesor než 10R, který má tu předchozí generaci A12. Což znamená, sice si kupujete nejlevnější iPhone, ale dostáváte ho s tím nejlepším výkonem, co Apple má. Což je za mě strašně dobře, protože to umožňuje vývojářům dělat aplikace, které využijou těch schopností těch nových procesorů. Což nebudeme bržděný tím, že potřebujeme, aby ty aplikace chodily i na hodně pomalých zařízeních. I levný iPhone bude mít výkonný procesor. Je to mimochodem stejná strategie, kterou Apple ukázal u iPadů, kde i iPad mini má špičkový procesor, aby se tam dali dělat všechny činnosti jenom na malém displeji. Což je velká dobrá. Za mě palec nahoru. Odolnost IP67 je taky dobrá záležitost, takže ten telefon můžete na půl hodiny strčit metr pod hladinu vody a neměl by se utopit, což je dobrá zpráva. Jsem rád, že tomu tak je. Je tam jeden foťák dopředu, a což znamená, tady se tomu říká zadní kamera, 12 megapixelů, clona 1,8, všechny ty chytré funkce, co Apple nabízí, tam jsou. Takže jsme v situaci, kdy tady máte jednofoťákovej iPhone SE, který, OK, není to high -tech, ale ty fotky vůbec nevypadají špatně, je tam optická stabilizace, je tam 6 členů v objektivu, světelný objektiv, rozumný rozlišení, zvládá to 4K video při 60 snímcích za sekundu, zvládá to HD 4K video při 30 snímcích za sekundu, je tam všechno to, co byste čekali, a, což znamená, ten telefon neurazí. Není to tak hezký zafoceníčko jako s iPhone 11 nebo s 11 Pro, ale ta kamera není v tomhle nijak ošizená. Jo? A, ta vnitřní kamera, a, to znamená ta, který se říká přední, a, má stejné parametry jako v případě 10 rk 7 pixelů, clona 2,2 a, a všechny ty možné nesmysly, co tam jsou, OK. Samozřejmě Apple Pay, jasně, bez toho si už Apple zařízení neumíme představit. To znamená, že je tam ten bezpečnostní T-čip, s tímhle tím nebude problém. Bluetooth 5, jasný. Je tam Wi-Fi uh, standardu 6, což je vynikající, protože to paradoxně je lepší Wi-Fi, než jakou má, <laughs> jakou má spousta jiných produktů od Apple. Takže tady se nijak nešetřilo, stejně tak je tam nejlepší LTEčková výbava, kterou to umí. Nemá to 5G, což asi nepřekvapí u tohohle telefonu a myslím si, že to ani nikomu nebude chybět. Jo? A OK, spousta přehrávacích věcí, bla, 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 A dostáváme se k věci, která za mě asi zamrzí ze všeho nejvíc, a to je výdrž to je věc, nad kterou se budete muset trošičku zamyslet, protože tím, jak ten telefon zmenšili, a tak zmenšili i baterku, a to se podepsalo výrazně na výdrži, kterou tady uvádějí. Co je strašně zajímavé je to, že Apple neuvádí v oficiální technické specifikaci výdrž při hovoru, kterou normálně u ostatních modelů uváděl, tady z nějakého důvodu chybí. Ale je tady řečeno, že přehrávání videa je až 13 hodin, což zní OK, ale pojďme to dát trošku do kontextu. V případě 10RK, když sroluju tady dolů, se uvádí přehrávání videí 16 hodin, což je o 20% méně. A když se podíváme na, na jedenáctku, a asi jedeme dolů do těch technických specifikací, tak tady je přehrávání, vydá 17 hodin. To je, to je přece jenom už rozdíl. jo? A v případě přehrávání zvuku 11 nabízí 65 hodin, A 10R taky 65 hodin, a v případě SE je to jenom 40 hodin. Takže je vidět, že je potřeba počítat s tím, že výdrž toho SHK bude znatelně o 20 až 30% horší, než to, na co jsme aktuálně zvyklí. Což znamená, zase se dostáváme do té situace, kdy ke konci dne, pokud ten telefon budete používat aktivně, vám může docházet baterka a vy to budete řešit. Má to rychlé nabíjení, má to bezdrátové nabíjení, a tohle všechno tam je, to, to, to je OK, ale počítejte s tím, že ta baterka je slabší, než to, na co jsme si zvykli. Takže přátelé, máme tady telefon, který je relativně malý, 4,7 palce úhlopříčka. takže pokud jste toužili po malém iPhoneu SE, dobrá zpráva, po si ho můžete objednat, příští týden ho můžete mít. A máme tři barvy, OK. A pokud jste chtěli levný iPhone SE, tak se obávám, že jste čekali asi nižší cenu, než s čím Apple přišel ale obávám se, že vzhledem ke koronakrizi a vzhledem ke kurzu koruny si budeme muset zvyknout na to, že ten hardware, který je z dovozu logicky, je dražší a bude dražší. Takže prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo. A má to display, který je srovnatelný s 10 rkem což znamená, není to žádná hitparáda, Určitě, kdybyste to srovnávali s Android světem, tak za polovinu peněz dostanete dvakrát víc muziky ale myslím si, že pro tu cílovku, která to používá, to bude v pohodě, co je důležitý, ta jemnost toho displeje je stejná jako u 10 r takže si to umíme představit. A je to výkonnostně nadupaný. Je tam a 13 procesor, jsou tam všechny snímače, které tam mají být, je tam Wi-Fi 6, je tam rychlý LTE, je tam rychlej Bluetooth, což znamená, v tomhle tomto nijak ošizený není. Pozor, není tam stereo jack, na to zapomeňte, jestli jste doufali, že by se tam mohl vrátit, tak se tam nevrátil. Co se tam vrátilo je Touch ID, čtečka otisků prstů. Tu tam Apple dal a asi tím vyslyšel prozby řady z vás. Takže přátelé, to je ve zkratce iPhone SE, chtěl jsem vám ho co nejrychleji představit, takže tady máte rychlý video. Já nejsem úplně cílovka iPhoneu SE, takže já si ho kupovat nebudu, ale věřím tomu, že v redakci iPuru se nám objeví, takže se s vámi někdy příště můžu podělit o zkušenosti praktický s provozem, zejména s tou výdrží baterky, s který mám trošilinku strach, uvidíme. No a pokud se chcete na cokoliv zeptat, napište dolů do diskuze, já věřím tomu, že během následujících dnů se bude objevovat spousta detailů, spousta informací, takže to můžeme postupně doplňovat. A pokud jsem se někde přeřek nebo překouk, budu rád, když mě opravíte. Bylo to hodně spontánní video, ale myslím si, že tohle byla novinka, na kterou jsme opravdu dlouho čekali, takže si zasloužila rychlý video. A já se budu příště těšit na shledanou. Přátelé, mějte se krásně a ahoj.